Gates také v knize přiznává, že vědci stále neví, co způsobuje časté bouřky, i když tento jev často bývá spojován s globálním oteplováním. Celková tendence spíše naznačuje, že teplejší klima přinese problémy. Přebytečné teplo vyvolává dominový efekt. Například bouřky jsou čím dál větší. Vědci se stále ještě neshodli, zda jsou bouřky častější právě v důsledku tepla, je však zjevné, že jsou stále silnější. Takže vědci se neshodli, zda jsou časté bouřky způsobené globálním oteplováním, ale jak říká Gates, tak to nebrání tomu, aby byla po celém světě zaváděná agenda Green Deal, která má bojovat proti globálnímu oteplování.